Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne? Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Milí blíženci, já vás zdravím, vítám vás u vašeho čtení a možná si říkáte, a možná si to neříkáte, možná si to jenom myslím, proč tady mám ten telefon, no, chci tentokrát udělat šenšu věžbu a bohužel nemám na to, abych si teď pořídil tu věžbu, jako to orákulum, tak zatím budu věštit tady přes telefon. Vychází vám věžba 126. Vychází ze tmy. Tak, pojďme si to přečíst. Vrstvy prachu a dlouhý čas vázání se k druhému. Pardon, já se musím podívat na význam jednoho slova, že mi nedává smysl. Odlehlé okno v tichu. Někoho, kdo tě zná. Někoho, kdo o tobě ví. Když ho potkáš, muže vyššího postavení. Když tento muž vyššího postavení vede jiného, třeba tebe samého, bohatství, profit a úcta může být s jistotou očekávána. Nezůstávej ve tmě a v neznámu. Hledej podněty. Nápady, myšlenky, které můžeš vyměňovat s lidmi okolo tebe a nebo něco, co se můžeš naučit od druhých. Najdi něco, čemu budeš věřit. Najdi nějaký cíl, kterému budeš věřit. Spřátel se. Přestaň čekat a začni jednat. Najdi inspiraci. Když vyčistíš svůj život, tak ho otevřeš. Tvořivost na nikoho nečeká, ona se prostě jenom děje. Taková je věžba šenšu. No, dobrá. A jako ostatní vytáhnu vám kartu svatého grálu, kterou přečtu. Co je psáno, to je dáno. To mi teď chodilo pro leden, jakože mám číst ty věžby a pak je dovyložit, ale nejdřív je mám přečíst. Trojka kamenů. Chtělo by se říct, je v tom, co si podobného, v tom, co jsme teď četli. Trojka kamenů. To takhle posunul se, Matěj, vidět. Novic hledač triumfoval. Přečetl všechny knihy. Nyní září spokojeností. Vyšel z knihovny, to je jak když vyšel z toho temna. To mě chodilo s tím prachem. S těma vrstvama prachu. Jakože jsme byli někde zavřený, něčemu jsme se učili a teď vyjdeme ven. Nyní září spokojeností, vyšel z knihovny, postavil se venku a káže o tom, co se dozvěděl. A to je o tom, co říkala ta šenšu věžba, jakože sdílet s druhými to, co jsem se dozvěděl a stejně od druhých se učit. Kolem něho se shromáždila malá skupina lidí, ale většina si z nich není jako jistá, zda jim tento mladíček vykládá něco nesmysluplného anebo nějaké nesmysly.
Hledač je plný sebedůležitosti a sebedůvěry a stále víc se rozohňuje. Po jedné straně stojí preceptor a drží v rukou malý zelený kámen, který vyzařuje paprsky světla. Jak snadné je stát se odborníkem na cokoliv. Jak často se setkáváme s lidmi, kteří se poté, co přečetli pár knih nebo navštěvovali nějaké kurzy, považují za největší experty v dané oblasti. Příběhy o grálu jsou plné falešných návodů a ošidných stop. Stále znovu jsou putující rytíři sváděni z cesty nebo uváděni do zmatku mylnou jistotou, že mají pravdu. Někdy může tento pocit správnosti vést k neštěstí a pádu, nebo dokonce k smrti. Protože pro rytíře je typické, že se snaží potvrdit sebe sama vzdor všem protivenstvím. Nejznámějším příkladem toho je nutně příklad rytíře Balina, který v jistotě, že odhalil Lotra, zasáhl jistého muže, což mělo za následek, že byl bratrem onoho muže pronásledován a chybělo málo a mohl být zabit. V sebeobraně pak raní svého pronásledovatele a způsobuje tak rozpad hradu grálu. Kdyby byl prozíravější a hleděl dále než pouze na jistotu svého počátečního poznání, vše se mohlo ubírat úplně jiným směrem. Naštěstí v tomto případě bláhovému a zbrklému hledači pomáhá přítomný preceptor, který nese nezakrytý zelený kámen v rukou a nabízí tak novici sílu. Hledači pomáhá přítomný preceptor, který nese nezakrytý zelený kámen v rukou a nabízí tak novici sílu. To je to, co jsme viděli v Šanšu věžbě. Ten muž, který nám může pomoci. Je snadné se nechat strhnout náhle získaným poznáním, které se může jevit jako moudrost, zatímco jí není. Když se ve výkladu objeví tato karta, může to znamenat, že vykladač se nechává unášet něčím, co se jeví jako moudrá a smysluplná cesta, ačkoliv by ji ve skutečnosti měl posuzovat mnohem opatrněji. Na pouti představuje důvěru v poznání kvůli poznání. Výstřednost, zbrklé jednání, profesionalita, tvůrčí instinkty a hlad po poznání. Tak, já se vrátím k věžbě. Přišel ze tmy. Věnoval něčemu čas, možná kniha, možná učení. Potkává muže vyššího postavení, který ho vede. A pouze ve spojení s ním může dosáhnout bohatství, profitu, úcty. Najdi spojence. Pomocná ruka. Ale potřebuješ nejdřív vyčistit svůj život, tak jak říká Shenshu věžba. Což je odstranit onou zbrklost, svou výstřednost. Takže to bude pro blížence hodně o zpracování vlastní důležitosti svého ega a podvolení se vůli nebes, což mi chodí, že je ta tmavě modrá barva. Tak to mějte na paměti, že vaše znalosti jsou fajn, ale potřebují ještě jakousi supervizi, jakýsi dohled. I když to může být v rovnocenném přátelství nebo v rovnocenné spolupráci, prospěje to vám oběma. A jde o poznání kvůli poznání a jde o lásku k práci, což je princip nahoře, což je to, čemu se my podvolujeme. Tak. No, my se uvidíme příští měsíc.